Nadrobno si nakrájíme cibuli. Na malé kostičky si nakrájíme slaninu. Vepřovou plec si nakrájíme na nudličky. Slaninu dáme orestovat. Přidáme trochu sádla a orestujeme cibulku. Až začne cibulka zlátnout, přidáme vepřové maso. Až se maso zatáhne, přidáme sůl, pepř a drcený kmín. Sladkou mletou papriku. A zalijeme vodou nebo vývarem. Ještě přidáme česnek a dusíme do měkka. Mezitím si nakrájíme papriku a oloupaná rajčata. Když je maso měkké, přidáme zeleninu a dusíme do té doby, než změkne paprika. Do zakysané smetany si dáme lžíci hrubé mouky. A v omáčce chvíli povaříme. Děkuji za sledování videa, za vaše lajky a odběry a budu se těšit na další vaření s Vařečkou.